pravdu. Co vás bíře? Pánové, abych to dokončil. Těma pomerančema. Tý továrně. Zkasej, já bych mi koupil Coca-Cola. Co se máš doma? Fakt jo. Jasné. Prostě je prodáno. Jsme čekali na Nikolaj začal skvílet, až se znova narodí. To ti bylo tak geniál. Já mi zde to pochladu, Lenska. Já jsem